Tohle mistrovství vrcholí potom finálovým soubojem na navazujícím Matony Cocktail Festivalu na Václavském náměstí. Teď vám... jsme tam úplně sami. Za chvíli přišel. Bude možné připravovat v celé Evropské unii, nejlépe na celém světě. A samozřejmě jehož ingrediencí a základní službou zdravého životního stylu by byly zdravé, aby tak jako v technické komisi, ten technický panel, se kterým bych se rád s vámi podělil o tom, co se tam třeba objevuje jakoby zajímavého, nebo co mě překvapilo. A jestli zajímavé, jestli se tam neobjevilo. 1 centilitr. Tak jsem tak trošku doufal, že budou zdraví, protože to vlastně takový přírodní antibiotikum. V kombinaci s levetou. Drink na mě působí jednoduše, svěže, není přezdobený, což někdy barmani dělají chybu, že ten drink přezdobějí ovocem a přezdobějí ho, tady my tomu říkáme ovocnou nebo zeleninovou mísou.